sedí tady Dan TV. Natáčíme videa. Když se dáte trochu dál, tamhle si odkládáme věci, protože je takový stoleček. A když se kouknete dolů, tak tam jsou takový bažiny. No. Na svá místa, kameraman! Ještě jsme nezačali. Každopádně máme nového člena, pojď sem. Já jsem Hany. Jmenuje se Hany. Ten bude taky. No. Jo, ještě bych vám chtěl říct, že máme kameramana. Seba. Už jsem dělal s ním challenge, Já jsem už je znáte. A proto mu moc krát děkujeme že nám máš takhle natáčet video. Děkuji. Já jsem grafický asistent, takže tady se mnou. Tady, no s ním. Tady s Danem to budu mu dělat různý intra, profilovky s tady tím hajzlem. Víš, jsi zprostej. No, nevadí se. Dobrý. Doufám, že ti YouTube nezablokuje kanál. No, dobrý. Nemusí se bát, já tak věřím. A jak jste tady viděli ten kopec, tak tam hážeme různý lidi. Jo, a abychom otestovali, že Hany patří, že aby prošel zkoušku. Jo. Musíme ho tam hodit. No. Musíme ho tam hodit. No, ne, to se nesmí natáčet, to je moc morbidní. Takže, Ne, ještě bychom chtěli říct, že nějak po měsíci, nebo když se přejmenuje kanál na Fantastická čtyřka a všechny videa se vymažou. Budeme tam my čtyři. Takhle, nevymažou se. Budou tam, budou vzpomínka. Uj, akorát ti to budou koukejte na ty ruce. Fakt hrůza. Tomuhle videu by to bylo asi všechno a mějte se hezky. Natáčet česky. A čau! May I have your attention, please? May I have your attention, please? Will the real